Sedmiletá válka, část čtvrtá. Milou část povídání o velké válce, kterou historikové nazvali velkou sedmiletou válkou sedmiletou, jsem zakončil bitvou u Lovosic. Pruský král Friedrich II. Veliký sice prohlašoval, že ji vyhrál on, ale nebyla to tak docela pravda. Obě vojska se po více než sedmihodinové tvrdé řeši od sebe odpoutala a v pořádku a organizovaně se stáhla na předem vytipovaná místa. Zříci, že prakticky tato bitva skončila nerozhodně. Prusům se nepodařilo rakouskou armádu naprosto zničit, rakušanům se zase nepodařilo Prusy natolik zahnat, aby mohli osvobodit oblžené sasy v Pěrně. Bylo to tak, že habsburský maršál von Braun jen několik dní po bitvě u Lovosic vyrazil v čele asi 6 tisíc vojáků na pomoc obklíčeným sasům. Prusům se však podařilo rychlým přesunem vojska Rakušanům přehradit cestu. Došlo k potičkám, které ale nebylo možné označit jako bitvy. Nicméně se jim podařilo vyprošťovací operaci rakouského sboru překazit. Oblžení sasové, jejich čele stál maršál Rutovsky, pak i proti vůli sařského kurfista Augusta III ne 16. října 1756 podepsali kapitulaci. Konec tohoto roku se nesl ve znamení vlny hněvu u všech evropských panovnických dvorů. Velké povouření nastalo především ve Versailles, jelikož francouzský král Ludvík XV. byl s rodinou saského kurfista v příbuzenském vztahu a začal konat. Pověřil své maršály, aby začali vypracovávat vojenský plán na obsazení Poríní a zejména pak Hanoverska, které patřilo Friedrichovu spojenci Británii. Tímto vpádem by měl být spojenec Francie, tedy Rakousko, chráněno proti válečné aktivitě ze západu. K francouzům se přidalo i Švédsko, které se neustále nevzdávalo naděje, že získají naspět oblasti, které na švédské monarchii při tzv. severní válce vydobil předchůdce na pruském trůnu Friedrich Wilhelm I. A rozbíhala, rozhýbala se na mezinárodní politické scéně i dosud váhající ruská carevna Alžběta Petrovna, a dala rozkaz ke schromáždění ruské armády na svých západních hranicích, neboť i ona hodala vyrazit na pomoc zpřátelnému Sasku. A počátkem roku 1757 i s sněm Svaté říše římské odsouhlasil spojenství s Rakouskem a říše poté postavila do válečného pole na 25 000 vojáků. Tímto opatřením se tak Prusko dostávalo do naprosto, naprosté vojensko-politické izolace. A zatím u nás maršál Brown připravoval podmínky pro další nastávající bojové operace. Opět se však ukázala vojenská naprostá neschopnost Marie Terezie. Ta totiž odvolala velmi dobrého a schopného vojevůdce maršála Brauna a za vrchního velitele Habsburských vojsk jmenovala naprosto neschopného, nabubřelého lupáka Karla Lotrinského, přičemž Brauna, skvělého stratega, ustanovila jeho podřízeným. A projevilo se to i hned tím, že pitomec Karel Rotrinský házel Brownovi klacky pod nohy jak jen mohl, čímž mu nesmírně stěžoval přípravu na příští události i průběh války. Konec roku 1756 pak proběhl bez významnějších vojenských střetů. Až jsme u roku 1757. Ten začal hned od počátku horečnou diplomatickou aktivitou – Již 11. ledna ruská carevna podepsala akt přistoupení Ruska k rakousko-francouzské smlouvě, čímž se fakticky Rusko zapojilo do této sedmileté války. V lednu tohoto roku byl také spáchán atentát na francouzského krále Ludvíka 15. ale úspěšný nebyl. Za to všechno, jak se patří, rozhýbal tento atentát. Již 2. února podepsali francouzi a rakušané smlouvu o společném vedení války a tato úmluva byla stvrzena 1. května tzv. druhou Versajskou smlouvou, v níž se Francie zavázala vyslat do Habsburské říše na pomoc 100 000 vojáků a také platit Rakousku ročně 12 milionů guldenů, aby pomohla monarchii válku financovat. Rýsovala se tak velmi silná protipruská koalice. Bojové akce roku 1757 zahájil pruský král Friedrich Veliký. Rozhodl se, že nebude čekat na společný úder spojenců proti němu a hned na začátek jara naplánoval operaci, jež měla naprosto zničit zatím ještě osamocenou rakouskou armádu ještě v zimních kvartírech. V dubnu a stále nyní budu hovořit o roku 1757. Třemi proudy vojsk opět vpadl do Čech a naprosto překvapené rakouské oddíly pod velením Karla Lotrinského a maršála Brauna, který ovšem samostatně velet nemohl, zatlačoval do českého vnitrozemí. A pro naprostou neschopnost Karla Lotrinského byl jediným, kdo se plusům jakž takž postavil pouze zbor hraběte Koenigsegga při střetnutí u Liberce. Tak střetnutí. Ona to byla vlastně regulérní bitva. A tak se na ní trošku podívejme. Bitva u Liberce se strhla 21. dubna 1757. Nejprve se ale podíváme, jak a proč k této bitvě došlo. Jelikož po bitvě loňského roku u Lovosic se Prusům podařilo obsadit téměř celé Sasko, u severočeských hranic se rozestavilo rakouské vojsko a svedlo z Prusy několik méně významných šarvátek. Od listopadu se ale rakouské síly začaly opevňovat v Liberci, kde se usadili na pravém břehu Nisy a za vydatné, ale nucené pomoci místních obyvatel zbudovali celou řadu opevnění. Nejsilnější, nejsilnější z nich pak byla pozice dělostřelectva na Kajlově vrchu. A pak ve zmiňovaném dubnu se jeden ze tří pruských proudů armády dostal až k Žitavě. Rusů bylo kolem 20 tisíc a velel jim nám i známý vévoda Bevern. A v okolí Liberce a Jabloného proti jim stálo 26 tisíc mužů pod velením maršála Laciho, patřícího právě do sboru hraběte Kénigzega. Rakušané ale měli ještě jeden, menší sbor pod velením maršála Magíra, o síle 10 000 mužů za ještěckým řebenem. Tato armáda měla podle plánu zasáhnout pruský týl výpadem přes chrastavu. Pruská vojska překročila 20. dubna hranice a postupovala proti proudu Nisy. Cestou obsadila hrádek nad Nisou, Grabstein a chrastavu a do večera pronikly Prusové až k horní suché. A tak před rozbřeskem proti sobě stálo asi 16 000 pruských, a přibližně 10 tisíc rakouských vojáků levého křídla, podporovaného dalšími sedmi tisíci vojáky hravěte Láciho. Bitva samotná začala útokem Prusů proti rakouskému levému křídlu, když nejprve překročili pomocí dvou provizorních bodů Ostašovský potok a přiblížili se až těsně k rakouské linii. Ta zahájila prudkou palbu, ale prudkému náporu 15 švadron pruské jízdy neodolala a zroutila se na pomoc rakouským pěšákům vyrazila rakouská jízda, ale byla zahnána pruským jezdci až za Františkovou horu. Pruští dragouní pronásledovali, čím se ale příliš zdálili od podpory pěšáků. Byla to chyba, které využili rakouští granátníci a vpadli pruské jízdě z úbočí ještědu do boku a dozad, čímž ji přinutili zanechat pro následování a otočit se. Zároveň se z vrchu zrozeřměla rakouská děla, která prudkou jízdu, pruskou jízdu přesnými zásahy desimovala. Takže prusové museli rychle ustoupit. Rakouská jízda se vrátila a za pomoci pěšáků, granátníků začala protiútok ale rychle povolaná silná pruská dragonská záloha tento protiútok zvařila hned v počátku a naopak se poté oni vrhli do protiútoku. A vznikl jezdecký tvrdý, tvrdý střed, který patrně rozhodl celou bitvu. Vrátili se i původně útočící dragonské pruské oddíly, převýšili počet rakouských husarů a ti museli ustupovat. Současně se na rakouské pěšáky vyřítili ty pruští v bodákovém útoku a nastal boj muže proti muži. Celkem jedenáct pruských praporů při něm rozbilo celou rakouskou linii a dobilo ji. Bylo teprve 11 hodin dopoledne a bitva byla rozhodnuta. Rakouská armáda nebo obě rakouské armády rychle vyklízeli prostor byty ve směru na, Ro na Rochlici. Bitvu pro rakouské barvy mohli ještě zachránit hrabě McGuire a jeho dva dragonské a jeden pěší pluk, jehož vojáci přepadli chrastavu a pruské týlové jednotky. A byli úspěšní. Obránce porazili a ti začali utíkat. Jenomže na místo, aby je rakušané pronásledovali a totálně zničili, začali rabovat pruské zásobovací vozy a přestali se naprosto zajímat o nepřítele. A když se v Týlu a v pruském táboře najednou objevili dva nové pruské prapory, nebylo teda zálohové prapory, nebylo pro něj nic těžkého rozptýlené a nepozorné Rakušany rozprášit. A těm nezbylo nic jiného, tedy těm, kteří přežili, než se rychle vrátit zpět do Jabloného a později se spojit s ustupující rakouskou armádou. V bitvě zahynulo nebo bylo zraněno 849 rakouských vojáků, ale co je důležité, bylo zabito i 25 důstojníků. Na pruské straně padlo 30 důstojníků a bylo zabito nebo zraněno 625 vojáků. Ti pruští zranění pak byly ošetřováni na Libereckém zámku a v okolních budovách. Zabiti vojáci byli pohřbeni v hromadném hrobu na úbočí Ještědu důstojníci pak v Liberci. Po této menší bitvě neuměl Karol Lotrinský nic jiného, než se s hlavními silami rakouské armády přesunout k Praze. Pruská armáda tak měla zcela otevřenou cestu bez jakýchkoliv překážek k hlavnímu městu Českého království. A pak došlo ke druhému velkému střetnutí sedmileté války na evropském kontinentu. Došlo k bitvě u Štěrbohol. A my se na tuto bitvu samozřejmě podíváme podrobněji. Maršál Brown umístil 1. a 2. května rachovské vojsko na Bělohorské pláni. Toto místo se mu zdálo pro neodvratné střetnutí, které následovalo jako strategicky nejvýhodnější. Jenomže mu ovšem do toho zase zasáhl neschopný Karel Lotrinský a prosazoval naprosto nesmyslné postavení. Nakonec se oba velitelé přece jenom dohody na kompromisu a rakouské vojsko zaujalo postavení východně od Prahy s levým křídlem opřeným o městské hradby. Pruský vojenský předvoj dorazil před Prahu hned následující den a pruský král Friedrich obsadil opuštěnou pláň u Bílé hory. Vojsko pak svůj tábor rozložilo mezi Ob Libocí a Lisolajemi, přičem Friedrich II. umístil svůj hlavní stan na Beleslavíně, i když sám se ubytoval v letohrádku Hvězda. Další dny postupně přicházely hlavní pruské síly, přičemž třetí pruské koloně pod vedením maršála Šverina se podařilo překročit Labe teprve 5. května u Kostelce. Friedrich tím nechal postavit u sedlce provizorní pontonový most přes Vltavu a chystal se k bitvě. Šverinovy jednotky pak zůstaly na prosecké pláni. Maršál Schwerin chtěl bitvu odložit, aby si jeho unavené jednotky odpočinuli, ale Friedrich chtěl zaútočit co nejdříve. Byl totiž moc dobře informován o tom, že posily Rakušenů armáda maršála Dauna jsou ještě celých 50 kilometrů od Prahy u Sacké a pokud bitva bude hned, nestačí do ní zasáhnout. Prostě to nestihne. Ještě než se začnu zaobírat samotnou bitvou, která byla nejkrvavějším střetem celé sedmileté války, podíváme se společně na rozložení obou armád. Rakouské ležení se rozkládalo mezi horou Vítkov, kopci u Maléšic, Malešic, Olšan a Nuslí. Do se jednotky šikovaly na Žižkovském vrchu Vítkov. Levé křídlo bylo těsně u městských hradeb a čelo armády směřovalo k proseku. Pravé rakouské křídlo pak stálo na přilehlých svazích Vítkova až k vesnici Kije. Na vrcholu lohovci rakušené narychlo vybudovali polní opevnění zděly. Bylo to proto, že pod Vítkovem tekl potok Rokitka, který měnil své břehy v poměrně rozsáhlé močály, a tvořil tak pro, pru, pro pruskou jízdu, ale i pro pěchotu přirozenou překážku a navíc se mezi vesnicemi Kije a Štěrboholy tehdy nacházela celá řada vypuštěných rybníků s bánitým dnem. Ruské vojsko bylo v ráno, v den bitvy sešikováno od Hostavic k Proseku a centrum sestavy bylo severozápadně od vesnice Bohnice. A nyní se podívá na početní stavy obou armád. Vojsku Habsburské monarchie velel, jak už víme, neschopný, nabubřelý a v podstatě velmi hloupý Karel Lotvinský, s nímž měl porní maršál Maximilian Ulises Brown jenom starosti. Armáda čítala 61 tisíc mužů, z toho bylo 47 500 pěchoty a 12,5 tisíce jezdců. Proti ním stála pruská armáda pod velením Friedricha II. Tam měla 64 tisíce mužů, z čehož bylo 47 tisíc pěšáků a 17 tisíc jezdců. V bitvě, v následné bitvě ztratila rakouská strana 375 důstojníků a 12 912 mužů a dalších 4 000 až 4 tisíce vojáků bylo zajato nepřítelem. Pruská strana ztratila 340 důstojníků, 12 196 mužů, ale z řad pruské armády v den bitvy dezertovalo 300 tři tisíce saských vojáků. Ti tam byli nahnaní násilím. Obě strany pak disponovaly přibližně 130 děli různě rozmístěnými a různých ráží. V den bitvy 6. května se pruský král Friedrich probudil ve zlém stavu. Celou noc zvracel, byl tak fyzicky vyčerpán, že se nemohl dostat ani do sedla. Asi příšerné nervové vypětí vždyť proti sobě stály dvě ohromné armády a schylovalo se k veliké bitvě. Nicméně se kolem páté hodiny raní vydal spolu s maršálem Šverinem a generálem Winterfieldem na prosecké výšiny, odkud sledoval, jak se již Rakušané rozvinují do dvou bitevních linií. Friedrich chtěl vést původně útok na střed nepřátelské linie, ale nyní při sledování aktivity nepřítele vyslal své pobočníky, aby proskoumali pravé křídlo protivníka. Za chvíli byli oba zpět a referovali, že terén tam tvoří mírný svah a k útoku je proto mnohem vítěz výhodnější než střed linie. Friedrich se proto na místě i hned rozhodl změnit dlouho připravovanou strategii a plán bitvy a obejít pravé křídlo Rakošanů v širokém obchvatu a hlavní útok vést právě tady. Kolem půl sedmé ráno se dali do pohybu i pruské jednotky. A opět se ukázala naprostá neschopnost vrchního velitele rakouské armády Karla Lotrinského, který vůbec nedbal na rady zkušeného válečníka Brauna. A proč? Ono se totiž stalo to, co tento vojevůdce, tedy Braun, předpokládal. Pochodující prud pruské jednotky pochodovali kolem hloubětína a dolními počernicemi do bitvy tak, aby je chránil před dělostřelbou protilehlý svah. Jenomže mezi kýskými vypuštěnými rybníky narazily jednotky na bažiny. Jestli tam vůbec neprojeli. A pěšáci, puští pěšáci zapadali do bahna až po kolena. A potahy zděly museli otočit a hledat okliky po úzkých cestičkách. A největší problémy měla pěchota při překonávání bažin potoka Rokitka. Tady se pruské jednotky naprosto rozpadly, a stala se z nich jenom změtě zmatených jednotlivců, kteří naprosto nereagovali na rozkazy velitelů. Mnohdy totiž zapadali do bažin až po pás a museli být vytahováni provazy kamarády z pevných míst. A právě nyní chtěl maršál Brown zaútočit. Pokud by se tak stalo, bitva by dopadla pravděpodobně naprosto opačně. Jenomže tupý Karel Rotrinský svého zkušenějšího a chytřejšího maršála jako vrchní velitel neposlouchal. A rakušané vyčkávali jak ovce před porážkou, až se z těchto problémů prusové dostanou. A proč si to Rotrinský myslel? On, ale i jeho poradci, ovšem mimo maršála Brauna, se totiž domnívali, když naprosto přesně věděli o manévrech pruských jednotek, že Friedrich tento obchvat dělá jen jako záchytnou clonu proti Downovu zboru někde u Sacké. Až kolem deváté hodiny, kdy se Lotrinský se svou svitou vydal na oblídku, zjistil, že pravdu měl jeho maršál. Ale bylo již pozdě. Pruské jednotky již překonali nebezpečný terén a byly již opět plně boje schopné. Oba se tedy vydali přiděleným zborům a velitelským stanovištím. Karel Lotrinský se přesunul na levé křídlo, Brown na pravé křídlo u A střed linie tak zůstal bez hlavního velitele. Od chvíle, kdy se oba velitelé odebrali na svá stanoviště, přestala veškerá vzájemná komunikace a oba dva jednali jenom podle své vlastní situace a intuice. A právě nekomunikativnost rakouského velení byla příčinou prohry v této veliké bitvě. Do prostoru Štěrbohol vstupovaly první pruské jednotky a hájit vesnicí proto dostali narychlo povolané jednotky druhého sledu a také všechny granátnické oddíly, asi 4 000 vojáků. <kly> Došlo k paradoxu. Tyto jednotky pak pochadovaly souběžně s pruskými a do boje se sformovaly až na okraji Kijí a zasahovaly až k rybníku v dolních měcholupech. S nimi postupovaly i obsluhy 12 děl. Jenomže těmito narychlo navelenými přesuny vznikl mezi oběma křídly rakouské armády Mezera, kterou strážila jen osamocená hlídka tří rod hraničářů. A do boje vyrazilo i rakouské jezdectvo pod velením generála Lukesiho celkem 105 eskadron. A to mělo blokovat mezeru mezi Štěrboholy a Černokostoleckou silnicí. Zatímco se prvních 14 praporů pruských pěšáků řadilo k útoku, nařídil maršál Šverin kavalerii pod velením prince Šénajcha, aby se pustila do boje s rakouskou jízdou. Prudký střed obou jezdectev trval celou hodinu a půl. Asi v deset hodin dopoledne se pruská pěchota dala do útoku bez jediného výstřelu. Friedrich II. totiž trval na tom, aby byl nepřítel napaden pouze bajonety. Dlouhé a rozsažené řady pěšáků se vydali na širokou travnatou plochu, ale si to mysleli. Ale po několika krocích se začali bořit do měkkého bána. Byly to totiž dna několika vypuštěných rybníků a zelený porost byl osev ovsa, který měl po opětovném napuštění rybníků vodou a vysazení ryb sloužit jako první pokrm pro mladé nasazené kapry. Řady se rozpadly a vojáci se jen stěžka probíjeli hlubokým báhnem. A navíc, Jakmile se dostali asi na 400 kroků od rakouských řad, spustila se na ně kanonáda rakouských děl nabitých kartáči proti pěchotě. Puská pěchota měla těžké ztráty. Během několika minut zde bylo zabito téměř 1000 pěšáků. Ti zbylí se později vrhli útokem na bodák proti rakouským pozicím na vrchu Homoly a právě tady se nacházel sám maršál Brown s celou svou brigádou. V spozdálí vše sledoval i pruský Friedrich II. A viděl, že další sledy pruských pěšáků na vypuštěných rybnících kosí dělostřelba a tři decimované pluky začaly z bojiště utíkat. V průběhu pruského útoku na bodá, který těch jednotek, které neutekly, ale začaly první rozkazy, byl kulí raněn do krku velicí důstojník, generál Winterfeld, a na chvíli upadl do z bezvědomí a silně krvácel. Když se probral a viděl, jak jeho vojáci utíkají, ale Rakušané je vůbec nepronásledují. Jemu to nebylo naprosto jasné, proč. Generál se prozbami i hrozbami snažil přimět vojáky, aby pokračovali v útoku, ale neuspěl. Jeho snahu viděl nejen král, ale i maršál Šverin. Ten dal zraněnému generálovi náhradního koně, aby odjel na oševřovnu a sám se chopil zástavy své brigády a s výkřikem, kdo není zbabělec za mnou, se maršál Šverin rozběhl do útoku, aby své muže povzbudil. Rakoští dělostřelci ho dobře poznali a jen za několik teřin svého statečného, ale neuváženého činu na něho dopadlo hned pět kartáčových sně, střel a na místě i hned zemřel roztrhán na kusy. Po něm se zástavy postupně chopili další dva stateční průští důstojníci, ale čekal je naprosto stejný osud. Skáza pruského útoku byla dovršena. Rakušané, kteří moc dobře terén znali, využívali mezer v pruských řadách a ničili nepřítele tak, že začal houfně prchat až za Štěrboholský potok. Do jejich rukou padla celá vesnice, poměrně dost pruských děl a patnáct bojových zástav jednotlivých pluků. Při tomto protiútoku rakouskému maršálu Šverinovi dělová koule utrhla nohu. Byl okamžitě přenesen na nedalekou krytou dělostřeleckou pozici, ze kterého jej poté odvezl povoz po do jeho domu nedaleko Hybernského kráštera kam za ním přispěchali nejlepší pražskí lékaři, ale i přes jejich snahu ještě téhož dne na strátu krve zemřel. Namísto něj převzal velení levého pruského křídla sám král Friedrich II. a o půl dvanácté vyslal do boje 20 eskadron husanů a pět dragounů. Ti útočili na obrané linie rakouské pěchoty. Pěšáci za hodinu a půl odolali dvěma prudkým náporům jezdectva – ale pak dostalo pruské jezdectvo posilu, která objela mě cholubský rybník a pěšákům vpadla do boku a dozadu. Současně s dalším, třetím čelným útokem jezdectva. A tento spojený útok už rakousti pěšáci nevydrželi. Ale nebyli zlomeni. Jejich velitelé se ptali, kam mají spořádaně ustupovat. A nikdo to nevěděl. Nikdo totiž při strategickém plánování bitvy na tento fakt nemyslel, že by se muselo ustupovat. A tak se jinak spořádaný ústup změnil, jak teda pro rakouské jezce, kteří na vlastní pěs zbytí utíkali, tak se změnil i na panický útěk i pěšáků. Karel Lotrinský se snažil prchající jízdu zastavit a opět sformovat do boje, ale zbytečně. Vystrašení jezci jej snad ani neviděli, na to, aby jej poslechli, když je chtěl obrátit zpět do bitvy. To Karla Lotrinského tak rozrušilo, že omdlel a musel být z bitevního pole odnesen. A pak následoval frontální pruský útok na všechny rakouské pozice. Dokonce se pruští pěšáci ve velkém množství začali drápat do prudkého svahu nad Loubětinem, kde byly opevněné pozice českého dělostřelectva, které až dosud doslova decimovalo pruské vojsko naprosto přesnou palbou. Bohužel čeští dělostřelci zde neměli ochranu pěchoty, a sami se náporu velkého množství pruských pěšáků neubránili. A proto byli Češi i z kanóny urychleně staženi. Aspoň to. Rakouští pěšáci ale napravovali reputaci ostatních dole v Loubětíně, kde měli vybudované pozice a z nich neustupovali. K jejich smůle však jednotky ve směru na své pozice neudržely, ustoupily a vznikla zde díra v obraně právě u vesnice Kije, a toho si všiml Friedrich II. a dal rozkaz třem plukům pod vedením generálporučíka poručíka Hačarmoje, aby průnikem do této mezery rozdělil rakouskou obranu na dvě nespolupracující poloviny. Později, když se pěšáci snažili tuto mezeru zaplnit a uzavřít, poslal tam Friedrich ještě dalších pět pluků zálohy. A čelo tohoto útoku vedl král dokonce osobně. Rakouský generál Koil se ještě snažil sformovat novou obranou linii v ohybu Rokitky u návrší zvaného Tábor. A právě tam se pak odehrávaly ty nejkrvavější boje. Rakušané v podstatě zlikvidovali celý sbor generála Winterfielda. Z dalšího celého sboru, útočícího sboru, zlikvidovali jeho celou polovinu, ale i jejich řady rychle řídly a pomoc nepřicházela. A odpor Rakušanů se stával beznadějným. A ke všemu, protože Friedrich moc dobře věděl, že právě zde se láme chleba celé bitvy, se u Rokitky objevil se svým zborem bratr krále Friedricha II. princ Heinrich. Ten se sice pro svou velmi malou výšku málem utopil v Rokitce a rozvojáci ho museli vytáhnout, ale pak bez váhání udeřil na pravé křídlo rakouských jednotek stojících neochvějně od rána a statečně, na svých pozicích. U Štěrbohol se po útěku rakouské jízdy již jednotlivé izolované granátnické prapory snažili odolávat <coughs> sousedinému náporu pruské jízdy i pěchoty a vedli si tak dobře, že dokonce provedli velmi úspěšný protiútok a zahnali nepřítele na útěk. A v právě v tuto chvíli se měla objevit rakouská jízda a utíkající prusy dorazit. Několik poslů sice dorazilo ke generálu Lukesimu, ale jeho eskady na pomoc granátníkům ani nevyrazily. A tak se museli granátníci za boje spořádaně stahovat přes nusle kesenici a nakonec ustoupili až k sázavě. Z boje se stahovaly i ostatní útvary, a s nimi se Štěrboholští granátníci setkali a spojili až u Benešova. Granátníci, kteří tak statečně bojovali a tento den přežili, pak dostali dvojitý plat jako uznání jejich statečnosti. Kolem 15. hodiny se stal ústup Rakouských front všeobecným. Friedrichovi se ale nepodařilo ústupujícího nepřítele účinně pronásledovat, aby jej totálně zničil, neboť skvělý hrabě Königsek, Sformoval novou obranou linii mezi malešicemi a strašnicemi a nedovolil pronásledovatelům pro proniknout. Navíc zde opět skvěle působilo české dělostřelectvo, které sem právě z toho loubětina bylo staženo. Navíc se konečně zmužil i generál Lukesy. A jeho 7300 jezdců zabránilo pro následování ustupujících pruskový jízdou. Jednotky levého křídla, přibližně 40 000 mužů, většinou ustoupili pod ochranu městských radeb. A tak skončila bitva opět porážkou neschopného Karla Lotrinského, který se i po ní považoval za velikého vojevůdce. Jak jsem říkal, ztráty na obou stranách byly obrovské. A to nejen prostých vojáků a nižších důstojníků, ale i generálů. Na pruské straně v této bitvě nebo na následky zranění v ní zemřeli generálové Schenning, Blanders, Hautschamoy a vévoda Friedrich holštínsko bekský Ale hlavní ztrátou pro pruského krále Friedricha II. byla smrt maršála Šverina, velice schopného a skvělého stratega a vojevůdce. Na rakouské straně byl zabit generál major Perony, podmaršálek Klerk Klercy, ale největší ztrátou byla smrt maršála Brauna, který byl mnohem lepším vojevůdcem než karel Lotrinský, tak neuvěřitelně a vytrvale podporovaný císařovnou Marí Terezí. Prohraná bitva u Štěrbohol byla sice nejkrvavějším střetem sedmileté války, ale zdaleka nebyla rozhodující bitvou. <kým> Hned po bitvě, kdy se mnoho rakouských jednotek při ústupu skrylo za mohutné pražské hradby, král Friedrich II. nechal Prahu obléhnout. Toto obležení však bylo paradoxně pro Rakušeny výhodou, protože vázalo kolem Prahy na 50 tisíc pruských vojáků a dalších 27 tisíc muselo zabezpečovat zásobovací trasy z Pruska do Čech, a i když Friedrich okamžitě povolal do zbraně další vojáky, tito vojáci mu později scházeli těch 50 tisíc. Bylo to vidět hned následujícím tažení proti Daunově armádě, která čítala 54 tisíce mužů a Friedrich proti této armádě schopného vojevuce Dauna mohl počítat pouze s armádou o počtu 34 tisíc mužů. A to byl, jak se později ukázalo, zásadní rozdíl. Ale my se dříve, než se vydáme po stopách pruské armády v tažení proti maršálu Daunovi, nejdříve podíváme na pruské obléhání Prahy. O tomto obléhání hovořím proto, že to bylo nejničivější obléhání v celých dějinách Prahy a trvalo od 6. května do 20. června roku 1757. Když se Karel Rotrinský s mnoha vojáky schoval za pevné hradby Prahy, způsobil tím městu a jeho obyvatelům veliké potíže. Naprosto logicky se dalo očekávat, že Fredrik si tak velkou kořist, jakou byla bez sporu velmi bohatá Praha, v žádném případě nenechávají. V <kly> Praze se po oblehnutí nedostávalo ničeho. Nebyly vytvořeny zásoby potravin, pro tisíce zraněných nebyl dostatek léků a pražská náměstí byla přeplněna spoustou koní jezdectva, pro které nebylo dostatek píce. Jediné, čeho měli obránci dost, byla děla, pušky a střelivo. Naopak Prusům chyběla těžká obléhací děla a ta, která byla k dispozici, nedokázala pražské hradby rozmetat, ale ani výrazně ji poškodit. Prusové sice vybudovali dělocvělecké pozice postupně na Vítkově, na Sklenářce, na pangrádské plání a několika dalších vyvýšených místech, ale nepodařilo se jim získat kontrolu nad letnou. Zpočátku se Prusové snažili vystřídat v hradbách průlomy, kterými by do města mohli vniknout především běžáci. Marně. A tak koncem května začali systematicky ostřelovat nevojenské cíle, aby zlomili vůli obyvatel Kotoru. Podle vlastních pruských záznamů z té doby vystřelili za dobu obléhání Prusové 58 376 dělových koulí, 23 063 granátů a 550 zápalných střel. Touto kanonádou bylo zničeno nebo těžce poškozeno na 880 pražských domů, což byla více než čtvrtina silkového celkového počtu domů. Z kostelů nejvíc utrpěla katedrála svatého Víta, a klášter na Karlově. Prusové také systematicky ničili hospodářská stavení, především sípky, sklady mouky, masa a dalších potravin. Takže velmi brzy nastal jejich nedostatek. Jako zdroj masa naštěstí posloužili koně, kterých bylo ve městě několik tisíc, a stejně pro ně nebyla píce. Praští obyvatelé se odstěhovali do sklepů. Z ulic byla odstraněna i dlažba aby se od ní neodrážely granáty. Škody se pak v Praze odstraňovaly po mnoho desetiletí. Ještě 20 let po tomto obléhání popisoval anglický cestovatel, že v Praze je ještě mnoho domů pobožer, pobořených, část města je zcela nová a v opravovaných domech stále ještě, ještě vězí mnoho pum, koulí a nevybuchlých granátů. Pražská posádka, ale i mnoho dobrovolníků z řad civilistů podnikala celou řadu výpadů. Některé byly sice neúspěšné a účastníci převážně nočních výpadů se museli urychleně vrátit záradby, ale některé z nich byly naopak velice úspěšné. <kly> Například v noci z 9. na 10. června se nenadáným přepadem zmocnili pruské baterie na Andělce ve Střešovicích. Prusové si postavili pontonový most v Podkalí, aby mohli Prahu lépe svírat. Ale Pražané a pražská posádka ten pontonový moc zničila vory vypuštěnými výše po proudu, nebo proti proudu. Při těchto výpadech proti pruským obyvatelům, obléhatelům padlo 180 vojáků a 28 civilních dobrovolníků. A zranění utrpělo 743 vojáků a 52 civilistů. Počet ztrát a zranění na pruské straně během obléhání znám není. Po porážce pruských vojsk v bitvě u Kolína, která se konala 18. června 1757 a budu o ní podrobně hovořit, již nebyla pruská vojska schopna se v Čechách udržet. Král Friedrich II. proto 20. června 1757 zrušil marné oblehání Prahy a pruské vojsko se ve dvou proudech začalo stahovat do Saska, které Prusko naprosto ovládalo. Hned v tento den, když pražská posádka zjistila, že Prusové pochodují směrem na Brandy s Nadlabem, když předtím zrušili svůj tábor u Branníka, arcivevoda Karel Rotrinský, který byl v Praze také, vydal okamžitě rozkaz třem stovkám husarů, kteří ještě měli koně, a třem stovkám raničářů, kteří je měli také, pod velením plukovníka Husarů de Palina, aby pronásledovali ustupující vojska a co nejvíce jim škodila. Tato jednotka byla úspěšná. Pobila mnoho nepřátel a dost jich zajala a dokonce ukořistila i nějaká děla i z municí. Větší část vojska, jak pěšáci, tak i však onoho 20. června stále ještě setrvávali ve velikém táboře na Bílé hoře pod velením maršála von Kajta, tedy pruský armáda. Proto Karel Rotrinský na odpoledne 20. června nařídil proti tomuto táboru velký výpad. Rakouské jednotky prošly Karlovskou branou a zakrátko dobyly pruská polní opevnění. Prusové se soustředili u letohrádku Hvězda, kde kladli až nečekaný odpor. Potom tam však dorazily další jednotky vedené ve von Arenberg a prusové ustoupili a stáli se až k řeži a odtud se celá kajtová armáda dala na ústup směrem ke slanému. Byla neustále pronásledována lehkými jednotkami, které ustupující armádu neustále napadaly. V čele lehkých jednotek byl i jeden z nejlepších vojevůdců rakouské monarchie, tehdy ještě plukovník Gideon von Laudon, který se proslavil nejen v této válce, ale především svým tažením na Balkán ve válce s Osmanskou říší. Rakouské monarchii, jak vidíme z příkladu tohoto válečníka, velmi známého generála Laudona, byli i velice schopní vojáci, ale tím nedostávali od Marie Terezie žádnou možnost a ponechávala ve velení stále a stále neschopné panáky. Ale nyní zpět k ústupu pruské armády. Pruská armáda byla rozdělena a král Friedrich se přesouval přes Chabařovice a Pirnu do Saska. U po přechodu nechal zničit mosty u Litoměřic, aby stížil pro následování. Větší část armády však nechal král přenechal svému bratru, korunnímu princi Augustovi Vilémovi, který postupoval přes mladou Boleslav Liberec směrem do Lužice. Obě armády se pak měly setkat u Budyšína. Rakuša jim ale pokoj nedali. Po celou dobu jejich ústupu. A teď se vrátím v čase a podívám se podrobněji na velmi důležitou bitvu u Kolína. Ta proběhla 18. června 1757, kde se Friedrichovi II. postavil polní maršál Leopold Daun. Jehož armáda byla posílena saskými jezdeckými pluky, které odmítaly sloužit Prusům po jejich ovládnutí Saska a utekly. Tato bitva přinesla ukončení ničivého obléhání Prahy, a měla rozhodující vliv na další průběh sedmileté války. Velmi silné pruské vojsko do této doby ještě nezakusilo hořkost porážky a ambice pruského krále Friedricha II. Velikého rostly. Rakouské monarchii zbylo prakticky poslední větší armádní seskupení a v době bitvy u Štěrbohol se toto seskupení nacházelo u Sacké a nestihlo se přemístit v Praze. Marie Terezie pověřila velením této armády jednoho ze svých nejlepších vojevůdců, kterému ale i přesto příliš nevěřila. A tak dávala přednost Karlu Lotinskému a to polnímu maršálu Leopoldu Daunovi. Jeho armáda měla za úkol vyprostit Prahu z těžkého a ničivého obléhání Prusy. Pokud by Daunova armáda neuspěla, měl by Friedrich II. již naprosto volnou cestu na Vídeň a Rakousko by bylo na kolenou. V podstatě lze říci, že v rukou a hlavě maršála Dauna ležel osud celé tehdejší Habsburské monarchie. Podívejme se nyní na situaci před touto pro Rakousko rozhodující bitvou. Friedrichovi II. se obližením Prahy podařilo fakticky eliminovat na 40 tisíc rakouských vojáků, někteří, někteří letopisci uvádějí dokonce 50 tisíc, jak jsem říkal, kteří byli zavřeni za pražskými hradbami. Friedrich při představě, že jeho armáda je neporazitelná, vytáhl z části armády dále do Čech. Dobyl Kolín, a na čas se v něm usadil. Poté, co se dozvěděl o postupující rakouské armádě, město opustil a přesunul se ke Kouřimi, kde se spojil s dalším pruským zborem. Z rakouské strany po schromážení rezervní armády, což prakticky bylo poslední velké vojenské uskupení, které mohla monarchie postavit do pole a doufat přitom v úspěch, požadovala Marie Terezie na Daunovi, aby se ráznou akcí probil k Praze a osvobodil jí. Down, i když věděl, že má početní převahu, císařovnu varoval před bezlavým útokem a sám raději zvolil opatrnější taktiku, až příliš dobře věděl, jak velmi nebezpečná je pruská armáda. Poté, když mu zvědové řekli, že Prusové vyrazili z Kolína, vybral si jeho okolí, které velmi dobře znal z předešlých cvičení, a proto zaujal velmi výhodné postavení armády na výšinách poblíž obce Křečhoř. Vojsko Habsburské monarchie čítalo 44 tisíc mužů a velel jim opravdu skvělý taktik Leopold Daun. Proti ním táhlo pruské vojsko pod velením samotného krále Friedricha II. Velikého o síle 32 tisíc mužů. V bitvě, kterou Rakušané vyhráli, o průběhu si řekněme, řekneme podrobně až příští týden, měli Rakošané 8 tisíc až 9 tisíc strát. Přesnější číslo známé není. Stráty na prudské straně byly vyšší. Uvádí se 14 tisíc mrtvých či zraněných. Pruský král si byl moc dobře vědom, že má mnohem méně vojáků. Nicméně si i v této bitvě velice věřil. Vždyť jeho armáda dlouhou dobu jenom vítězila. Ale i přes tomu početní nevýhoda zůstala v hlavě, což mělo za následek i několik taktických chyb, které nakonec ve svém součtu ovlivnili výsledek této bitvy. Ale o tom, jak se vyvíjela následná situace v této bitvě, ale i v celé sedmileté válce, Vždyť jsme stále zatím ještě ve druhém roce této války, tak o tom všem si povíme něco až opět za týden.